Ahoj, já právě to zkouším dělat beatbox a všichni mi říkají, že mi to jde. Teda já jsem o tom s nikým nemluvil ještě, no, ale říkají to všichni. A hodně už to dlouho dělám, pracuji na tom fakt hodně, asi 10 minut, nevím jak dlouho, ale to chci prostě ukázat vám všem, jak mi to jde a jak jsem v tom dobrý. Tak. Na to. Asi všechno z mého beatboxu, který jako opravdu dělám já, není to žádná nahrávka nebo co, to ne, ale to, a, tak vám děkuju, že jste to jako čekli, no a já zase někdy udělám nějaký beatbox a čau.